Milí diváci, vítejte u dnešních typů. Služba Optik do domu, ta je vám jistě z Loskutáka známa, ovšem dneska nás Optik do domu pozval k sobě domů, takže jsme v Náchodě. Klára a Petr Seidlovi, povězte mi, jak tu současnou dobu prožíváte, složitou dobu? V počátku to byl samozřejmě obrovský šok. S ním jsme se tak nějak vypořádali v prvním měsíci výrazně omezenou otevírací dobou, nicméně nyní už od 1. května fungujeme normálně, jak v našich prodejnách, tak v rámci služby Optika do domu. No, služba Optik do domu. Jak to funguje vlastně, Kláro, pro ty, kteří třeba ještě neviděli, neslyšeli? Optik do domu jako služba funguje už od roku 2009 a funguje to tak, že vlastně zájemce o dioptrické brýle může vyplnit na našich stránkách jednoduchý formulář, následně se s ním spojí naše centrála a domluví se na předání jeho kontaktu optikovi do domu, který se pohybuje v jeho okolí. Služba je zdarma a nezávazně a fungujeme po celé České republice. Takže pak vlastně vezmeme takovýhle kufr dioptrických brýlí, přijedeme za klientem a klient si může v klidu, v pohodlí domova vybírat brýle. Vlastně v současné době je ještě i ta výhoda oproti obchodu, že třeba když přijedeme, tak si klient takhle vybere brýle, může si s nima odskočit do koupelny, sundá si roušku, brýle si v klidu vyzkouší. Samozřejmě dodržujeme veškerá hygienická opatření, po té návštěvě se brýle vydezinfikují, tak aby potom byly připravené pro tu další návštěvu. Já bych akorát ještě dodal, že my mimo tu službu Optika do domu máme samozřejmě i kamenné prodejny, kterých máme 7 v současné době, a i v těch kamenných prodejnách, když jste se ptal na to, jak se vypořádáváme s tou současnou dobou, jsou velmi zpřísněny hygienické pravidla, protože ať se to týká úklidu, tak se to týká třeba zkoušení brýlí, že zákazník, který si tady vyzkouší brýle, tak okamžitě je dává stranou a až potom, co se vydezinfikují, tak teprve může někdo další si zkoušet, takže i v prodejnách to funguje. Ovšem tady ta vaše prodejna je zároveň i výrobnou, továrnou, jak to říct? Přesně tak. My jsme vás sem pozvali právě proto, abyste se mohli podívat na to, jak vlastně ty brýle vyrábíme, kolik tady máme strojů, kolik tady pracovníků. Skutečně v rámci té malé, řekněme, fabriky ty brýle nebo především ty skla vyrábí do těch brýlových obrouček. My máme vlastně každé 2 až 3 měsíce úplně novou kolekci dioptrických brýlí. Obroučky si necháváme vyrábět přímo pro nás. Navrhujeme si design, velikosti, barvy a stejně tak i ta brýlová skla. Velkou většinu máme sami skladem tady u nás, takže brýlová skla na blízko, na dálku, sluneční skla máme u nás skladem a tím pádem vlastně můžeme garantovat velmi rychlé dodání tomu zákazníkovi. Během 5 dnů vlastně má hotové brýle a dodáváme je kurýrní službou až domů. Když už jsme vážili tu dlouhou cestu, máte nějakou novinku pro nás, pro naše diváky? Tak horkou novinkou je naše mobilní vyšetřovna zraku, což je vlastně obytné auto, které je pro nás na míru upravené tak, aby jsme přímo v tom autě mohli zákazníkům měřit zrak. V současné chvíli úplně nebudu prozrazovat, jakým způsobem to bude fungovat. Jestli přijedeme za tím jedným klientem přímo tam změřit zrak a pojedeme zase domů, ale sledujte naše stránky a tam se určitě dozvíte více. Když už jste zmínili ty stránky, tak na těch lze asi i ty vaše služby objednat. Rozvíjíme se i ceny a tak dále. Na stránkách www.optikdodomu.cz si jednoduše můžete objednat službu. A teď na květen máme připravenou, vlastně i v červnu poběží akce, 90% sleva na všechny brýlové obruby našich značek. A z těch novinek, protože v květnu jsme představili novou kolekci, tak máme tady takové krásné brýle, které vlastně se zjednoduše z dioptrických brýlí dá udělat pomocí takového magnetického klipu sluneční dioptrické brýle. A cena většiny těch brýlových obrouček, cena je 1899 korun, na ně je 90% sleva, čili za 189 korun budete mít obroučku a za 1799 jsou brýlové čočky, včetně povrchových úprav na blízko nebo na dálku. Kompletní dioptrické brýle 1998 korun. Kláro, Petře, já vám moc krát děkuji a musím říct, že jste nám teda pěkně vytřeli zrak.